Já jsem Šmejdy. Sakra. Šmejdy z Dark Hand a... No prdá, ty vlasy mokrý, to je asi nic to. Jsem zvědavý, co z toho vyleze nakonec. Vyleze z toho určitě velká mrda. A vy se máte na co tím pádem těšit. Yes. Tak jo, Fjodu, dáme to ještě jednou. Kolovité, ale zachytili jsme strašáka bez identifikace. Měl bysme se na to podívat. No tak ti povím, brat. Když jsem hladný a jsem nějaký spatý, tak je ze mnou šla. Vole, pustí to na to a míří tu je tady slík. A tím pádem dopoledne musíme jít na nákup. Já musím koupit ještě tu jednu sochu. Já můžem tak tu bránu napajkovat, můžem schovat. Tie vnútorné oné svetla v hrobkách. Sypa hlínu. Môžem sypať hlínu, no nebudeme strácať čas, že budem zbytočne s tebou hrať na čo. Budem robať. Tak pro dnešie padla, no. Děláme model hřbitova. Děláme model hřbitova na intro video pro Dark Hand. A... Bude to mega, no a tak teď sbíráme nějaký cetky v lese. Aby jsme to udělali lesní prostředí, ale všecko je to na hovno, protože to neodpovídá velikosti. Tak to budeme muset ještě nějak porobat. Máme čučorětky, to budou dobré kryty. Máme mach, to bude super, taká tráva. Máme jedle, máme smreky, máme bicie a máme aj basy. No nevím, jako trávu máme mach. Kadejaký. Taký dosť jemný, chcel by to aj nejaký vyšší, aby sme z toho spravili ako keby nejaké kríky alebo čo. Ale to si nevybereš. Máme nejaké stromky, jehličnaté, listnaté, také jedličky, smreky a tak. Hrát si s tým budú, ale tej toto radši neberú, kámo, to je smrtie červených mravenců. Ja som so Šmejdym došiel do Olomouca, za ním som došiel. A to už bolo nachystané. No. Tak ako ja by som veľce rád upozornil tuto na doktora Prcala, ktorý káže. A tu na môžete vidieť docenta Vladimíra, ktorý je akože dôležitý človek. No a tak, no. Všimol som si, že tu majú peknú infraštruktúru nočného osvetlenia spravenú. Čo človek nevidí, len tak. No ale asi ako najdôležitejší vec je na to, že by to vie, co? Já si myslím, že jako, pojď, Tomáš, to si ďaleko, to si ďaleko. A tu na vzadu, kukaj pekné, jaký si hrob tam je. A ako, no, neviem, čo to je vůbec. Za mnou je hřbitov. Mini hřbitov a právě jsme dotočili scénu. Tady s tímto hřbitovem. Je to Dark Hand intro movie. Na začátek větších projektů vždycky. Je to malý hřbitov, je to model hřbitova, je to podsta starým jakoby trikům, starým modelům a vlastně ten projekt už je mega starý, protože vznikl už při založení Dark Hand, ten nápad a vlastně i model se začal stavět, no ale samozřejmě se taky přestal, no a potom až kluci, kteří se ke mně připojili jakože dál, mě dodali sílu, dodali mě šťávu, energii, prostě to dokončit. Zároveň mě pomohli a dokončili jsme tento model s tím, že... Skrze něco v tom lese je? Měsíc. Jakoby. Tak to. Čekaj, nechci, že to.